Ahoj děti, podíváme se na stranu 34. Před prvním cvičením máme žlutý rámeček, který si přečteme. Pokud známe hodnotu více stejných částí, jednu část vypočítáme dělením. Tak něco podobného jsme měli na předcházející stránce této učebnice, tak se podíváme do prvního cvičení, na čem to použijeme, a já už tady vidím zlomky. Tak přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte požadované údaje. Tak úloha A pokud tři pětiny žáků ze třídy tvoří patnáct žáků, tak jedna pětina žáků ze třídy je žáků. Aha, tak to si musím trošku znázornit. Takže co to tady máme? Tři pětiny. Tři pětiny ze třídy je patnáct žáků. Tak, kdyby tohle byla celá třída, no rozdělit to na pětiny. No tak, jak to mám udělat? Takhle, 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 takhle. Jo, tak, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jo, tři pětiny. Jedna pětina, jedna stejná část, druhá stejná část, třetí stejná část, tři pětiny. Tady se to rozdělovalo, je dohromady 15 žáků. Tak to jsou třeba asi, tohle byly chlapci, a ty třetí, tři pětiny budou asi dívky. A já mám vypočítat jednu pětinu, takže jednu část těch tří pětin. Takže jedna pětina. Takže když tohle je 15, tak to tam bylo napsáno, že to vypočítáme dělením, jo. 15 rozdělím na ty tři stejné části. Děleno třemi rovná se 5. Takže tohle by bylo 5, tohle by bylo 5 a tohle by bylo 5. 5, 10, 15, jo, výborně, takže to tak je. Takže jedna pětina v této třídě je 5 žáků. Tak podíváme se na B. Pokud čtyři osminy žáků ze třídy tvoří 12 žáků, jedna osmina žáků ze třídy jsou. Tak ještě jedno. Čtyři osminy 12 žáků, takže těch 12 musím rozdělit na ty čtyři. Části stejné, 12 děleno čtyřmi rovná se 3 a to je ta jedna osmina. Tak jestli jsme pochopili, tak se podívejte na C a přerušte si na chvíli video a za chvíli se podíváme na řešení. Vypočítáno. Tak C bylo, pokud čtyři desetiny žáků ze třídy tvoří osm žáků, tak jedna desetina žáků ze třídy jsou tak osm, Musím rozdělit na čtyři stejné části. Osm děleno čtyřmi rovná se dvě, a to je potom ta jedna desetina. Tak. Takhle jsem uvažoval, takhle jsem to vypočítal a vypočítal jsem to správně. Takže, co si budeme pamatovat? Opět, pokud známe hodnotu více stejných částí, tady, tady, Jednu část vypočítáme dělením, takže jsme tady dělili. Rozumíme? Tak to jsem rád.